je nejasný. To neotevřel. Piča. Jste v pohodě? Jo. Já hraju. Ať... Vem to přetrát. Jo. Pojďte, Dole. Ne? Dolů. Zůstaňte, převracíme. Hodně nekuřte, jo. Pojďme. Čekej. On říká počkej. No. Nech ty dělej. Pojď. Ale kluci, jste těžký. Dostanete se? To je těžké. Já jsem čurák, to se neví. Počkej, z druhé strany. Ale pojď, už jsme tady dva čuráci, pojďme. Pak to hodíme, stejně to nepojede, takže to snad to jest. Pozor, jo, pozor. Dobré, pojďme. Tak s tím můžem. Zvládnete to? Ať jede, ne? Pojď. Se mu to postralo, ne? Ne, on jenom vyřezoval. Hej, dívej. Se mu to postralo, dívej. Pojďte. Počkej, já mohu to stranu vidět. Směrem sem k nám. A patří. Je moc. Nevadí. To smrdí tady, no. Vidíš. Musíme to tam je? Jo, strašně. To takhle zkusím tadyhle cuknout s tím. Za to nárazný. Hele, Ne, to necukne. tak film vidí. To přetlačíme, ne? Počkej, ten strom nespadne na nás. Ale nemáte jenom ten provázek. Teď je z toho benzín, dvakrát. Já jenom, že mám napsat. Bacha, teď je z toho benzín. Ale tak pojďte, hodíme ten zadek a on to spadne na kola. Kam ten zadek? Líčik, pojďte, hodíme ten zadek. Dobré, no. Hodíme to zadek. Slávo, ty jsi zadek. Zadek, no, pojďte to s tím. Možná, když ho stlačíme dole. Hodíme to na. Že to přejede přes ten strom. Ne, na to se, to spadne, no. Nevrátíte zpátky na strom, ale. Tam. Doleva, ten zadek doleva. Pojďte ten zadek. No, pojďte, ale. Teď to stáne. Vrátíme do země. Ještě ten zadek. Tak, a vohneme se Chytejte hasiče, jak je čistého benzín, kdyby to blaflo. Kurva. Přiznáte, když to teče hlavně, nevím, jestli nám to tam umím rameno. My to potáhneme. Nohle, co by šlo? Potáhneme to a to spadne na zem. Jo, počkej, přijde tam. Pojď ven. Dobře, zavří. Dobré, víš, a vás to spraví. Kde se ale voják, vole? Nekuřte. Tam to vytéká z nádrže. A i vepředu. Jenom, že jsem čurák. Nikdo by nekouřil.